den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice šatů, barviček, léta a v skutku si tam najde svůj barvu téměř každý, protože představujeme aktuálně celou kolekci značky Esqualo Horké léto 2023 a k tomu přidáváme Simo Sastre nádherné košíky, které už tady můžete vidět jako první nástřel, ale samozřejmě si je ukážeme. Takže tento díl vás ráda provedu kolekcí značky Esqualo. Řekneme si, jaké velikosti volit, jaké vzory se zde nacházejí, pro koho jsou a nejsou vhodné. A již dnes spouštíme tyto nádhery na www.legabriela.cz. Pojďme se podívat blíže na to, co je tady za mnou. Takže na video. Šaty, léto a košíky. Pohodička, prostě jedete na dovolenou, je venku horko, jdete do práce a prostě už ráno můžete vít takto v takovýchto nádherných bavlněných šatech. No není to kouzlo. Já věřím, že se vám ta kolekce, kterou jsme pro vás vybírali, bude líbit, protože my jsme z ní opravdu nadšené. A nezapomeňte, že již zítra bude pro vás k dispozici na naší prodejně Ostrožná 38 v Opavě La Gabriela. Všechno to tam najdete. No a na co si ještě můžete těšit? No právě na to nádherné, překrásně, ručně dělané, ručně pletené košíky, které jsou s námi vlastně tady na této planetě od roku 1955 a pocházejí ze Španělska. Takže něco exkluzivního, extra, jiného, mimořádného pro radost. A proč jsou tady a proč mě tak nadchly, proč si myslím, že byste je měli mít? Oni jsou zavíratelné, mají tam zip, takže to je velmi praktické v České republice. No a navíc samozřejmě nastavitelné délky, pokud byste potřebovali ten popruh trošičku nastavit, tak tady můžete. A máme různé velikosti, takže všechny ženy si přijdou na své milovnice větších košíků, se vyberou tento, můžou nosit do ruky, anebo takto přes rameno. Hned ukáži, protože to je skutečný skvost. A nebo tyto menší, pak jsou ještě psanička, kulaté tvary, takže opravdu najdete mnoho variant a pozor, mnoho zdobení těch košíků. Já jsem teda odstartovala tady s tímto trendy lookem, to znamená peříčka třásně. Určitě víte, že letos je to opravdu hodně moderní a mě baví i ty zrcátka, protože zrcátka odleskávají sluneční svět. A no, bude to prostě krása. Takže něco o košicích. Košíky jsou luxusní, máte je ve variantě zelená, fialová, anebo taková ta přírodní. No a určitě si představíme za moment i další možné verze zdobení košíku. Každopádně je v tom kus krásy, léta a pohodičky. A když půjdete třeba jenom do města pro něco malého, klidně do práce, jestliže se nebojíte, a nebo třeba na
dovolenou ideální záležitost nebo i na koupaliště tady třeba v Opavě, tak když zabalíte věci do takového košíku, hned se vám půjde jinak. No a já už jdu na High Summer 2023 značky Esqualo. Na mě můžete vidět opravdu dechberoucí šaty. Milá ženy, já když jsem je viděla, mě se zastavilo srdce, protože tato krajka, která teda prochází i na zadní partii, je přenádherná a tvoří opravdu základ těmto šatům. Délka, určitě vás bude zajímat délka. Délka u většiny dám bude lehce nad koleno, jak já říkám, já to mám trošičku kratší, protože jsem prostě jinak stavěna. V jakých barvách? Limeta a bílá. A tady můžete vidět, že se dají tyto šaty nosit i vlastně bez té vazačky v pase, anebo samozřejmě můžete dát kožený opasek, můžete zaměnit opasky, jak je vám libo, ale tak to vlastně nedělíme tu část pasovou a protáhneme se do výšky, takže pásek můžete nechat pryč. Dejte si pozor na převozní poutka, která vlastně tady ta nítěná poutka, můžete klidně ustřihnout a opravdu ty šaty nechat rozvolněné. Já jsem záměrně začala tématem šaty, protože v létě není nic krásnějšího, než si vzít na sebe jenom lehké šaty z přírodních materiálů a prostě vyrazit ven. Takže další poklad, který tady můžete vidět, jsou tyto nádherné šaty z krajky. Opravdu to je krása, milé ženy, jsou zase celopropínací, mírně kratší, než mám ty, co mám na sobě, tak jsou mírně kratší. Límeček opět, takhle zajímavé knoflíky a překrásná barva, která je v takové té výrazné zelené, takže kdo miluje zelenou, tak tudy. No a chcete šaty na pláž, chystáte se někam na dovolenou, ještě prostě nemáte šaty, chcete si nějaké pořídit na takovéto lítání, na tu pláž a procházky, anebo na ranní snídaně, kdy to prostě jenom na sebe hodíte a jdete, tak já vřele doporučuji tento model, který máme opět ve třech barvečkách, a to je turkisová, korálová a nebo béžová. Béžová sofistikovaně dělaná. Je tam skvělý výstřih, protože není ani hluboký, ani příliš uzavřený, není to ani ostré V, ale není to ani dokulata, lemované zase opět krajkou, trošku něhy na to léto a kaskády. Takže já vřele doporučuji i ženám třeba, co bojují s příškem, co bojují se svou postavou a třeba si myslí, že už na ně jako žádné hezké šaty třeba nejsou, tak tady kryjeme partii paží, ukážeme vlastně ten krk a zároveň máme kaskády, takže se jakékoliv nedokonalosti schovají. I tady v těchto šatech, když byste je vlastně nechali volné, tak opět bříška nejsou žádný problém, protože opravdu jako tyto střihy lichotí všem typům postav. Takže nemusíte se obávat. Navíc ženy, které chtějí poutat pozornost nahoru, tak víme, že tady to řasení dělá velmi dobře. Kdo by chtěl ještě něco trošku jinak, ještě něco více uvolněnějšího, tak tady máme známý sirsakr, což jsou vlastně takové ty kostičky, které můžete vidět zblízka. Já doufám, že to teda ta kamera bere. A buď v něžné lila, anebo teda v té světlounce modré. Zase opět kaskády, Véčko a kryjeme partii paží. No a teď se pojďme podívat úplně do jiného světa. Pohledu, zcela jiný svět.
A vidíme, že jsme trošku protetlili kolekci teplými odstíny, ať už se jedná o lososovou, anebo tady vanilka béžová v kombinaci s nádhernou pomerančovou. Vřele doporučuju tuto sukni a záměrně držím velikost 42, protože vám chci sdělit, že tyto sukně jsou geniální na větší zadečky. Opravdu geniální, proto ji tady chci vypíchnout. Pružný pás, tady toto, je prosím vás technický materiál, je takto celý pružný, je vypočívkovaný. Takže jakoby přes tu partii zadečku se vám to nepodsekne, ale hezky se to jako zaoblí. Dá se říct, že to je splývavý materiál, takže vám nepřidá ani gram, no a spodní partie se rozehraje právě v tom překrásném šifonu s takovou zlatistou nitkou, takže opravdu se jedná o nádhernou sukni a nahoru už můžete buď volit vlastně jako tílečka, zlatisté podtóny, můžete to nakombinovat, jak je vám libo, buď se svetříkem transparentním, když chcete schovat ruce, nebo něha v podobě krémové. Opravdu spousta barev se dá kombinovat právě s tímto překrásným vzorem. A mým favoritem číslo 1 je tento cardigan, který je zkrácený a vlastně můžete ho nosit takto rozvolněný, anebo zavázat v té partii jemně pod prsy. Je to takový ten chladivé nic, které je vlastně všechno. Takže za mě top kousek, no a já chci ještě vypíchnout trošičku trička u značky Esqualo, protože trička značky Esqualo jsou bavlněné, jsou se spandexem nebo elastanem a opravdu jsou velice, velice kvalitní. Vždy ten střih je spíše jakoby rovný, klasické t-shirt, to znamená opravdu rovný, a na vás už je, zda si ho zakasáte a nebo necháte uvolněný ten styl. Vidíte docela velkou velikost, vidíte vlastně L-ko v tuto chvíli, takže spíš si myslím, že to odpovídá XL-ku. No ale co vám chci ukázat, tak ty palmičky, které jsou takto překrásně, přenádherně dekorovány takovými drobnými kuličkami. Takže 3D efekty. A za mě barvečka pro teplé typy jako dělaná. No a vy už jistě čekáte na to, co opravdu jako tady korunuje tuto kolekci, a to je overall. Overall do Včka, tady drobný patentek na vnady a přednosti, které třeba by mohly být neposlušné. A takže patentek ukotví, pružný pás, kapsy, volné, široké kalhoty, no a vidíte volánkové rukávy, které zakryjí party paže, ale dodají trošičku rafinovanost, něco jinak. Takže toto je překrásná kolekce značky Esqualo. No a na mě a tady na kolegyni už můžete vidět úplně jiný vzor, který je teda na viskóze, je to příjemný přírodní materiál s elastanem, takže všechno pruží. A proč já jsem se oblékla takto jednolitě? Hned vysvětlím. Ženy, které milují šaty, zvolí spíše šaty v jednom díle, v jednom kusu. Tady teda ještě jenom řeknu, že je tady protisklad na bříško, to znamená, určitě se vám jako nenasusnou v předním partii. Nejsou to druhá kůže, jsou to šaty, které tady jsou trošičku jako lichotivé. Véčko, pufované rukávy, je tam vevnitř jakoby, ne že vycpávka, ale takový protisklad, aby opravdu ty rukávy jako trčely. Takže si je mohou dovolit i ženy třeba s širším pozadím, protože vlastně veškerá ta pozornost půjde na horní partii. Kdo by ale chtěl něco třeba do kufru na rychlé zbalení, něco, co je rafinované, co se dá kombinovat, protože šaty jsou šaty a nic moc s nima už neuděláte, ale to, co mám na sobě je já, teď aktuálně vypadá jako šaty, ale jedná se o sukni z pružného materiálu s kapsami a vlastně halenky, která je takhle s vazačkou, propínací efekt, no a bardot, to znamená, můžete ukazovat ramena a vůbec nemusíte, můžete to až takto zahalit, zase kryjeme partii paží. Takže tady už samozřejmě je to o vás, zda dáte dolů bílé kalhoty, krémové kalhoty, džíny, kraťasy, anebo obráceně nahoru, prostě topíky, svetříky, trička. Takže když pak balíte ty svoje kufírky a kufry, tak myslete určitě na to, že buď si teda vezmete více rošatu, a nebo si to můžete takto poskládat z těch jednotlivých kousků a když to potom vezmete takto dohromady, tak to vlastně působí jako šaty. Já ale, než pustím další video, musím ukázat tuto nádheru. Simo Sastre, opět košíky a tady vidíte, že jsou úplně, ale úplně jiné. Mušličky,
kamínky, zdobení, prostě jsou tady dřevěné korálky, perličky, je to všechno takové přírodní, v bohostylu, takže ať už si vyberete nádherné psaníčko, anebo právě ten kruhový tvar, který pozor, jako jediný, nemá právě zip vevnitř, takže jenom ať víte, že ten kruhový tvar je opravdu takový ten vkládací rychlý, jinak zbytek má... Opravdu každý ten košiček má zip, čtěte když tak popisy, no a kde je najít, no to je jasné, na www.legabriela.cz. A teď už pojďme na to video. Barvy a High Summer letní kolekce značky Esqualo. Nádherná pružná krajka. Proč je tak skvělá? No, protože vyperete, pověsíte a jdete. Nemusí se žehlit a je skvělá na cesty, na cestování. Takže ať už si vyberete tady tuto variantu, kde teda nebojte, empír je vysoko, to znamená, nejde vidět žádný pupík, akorát teda výstřih musíte zvládnout, že je dosti hluboký, dostupné v bílé anebo v této lila, sukně, která je opět zase pružná, rafinovaně, takhle volánek na šikmo, takže udělá to svoje se postavou. No a můj favorit číslo jedna je tričko, které prostě je transparentní, takže dýchá s vámi a dá se nosit od kraťásku po džínovinu až po bílé luxusní kalhoty. Je to prostě krása. Takže toto jsou materiály, které já vřele doporučuji na cestování, ale jestliže budete mít chuť na krajku v klasické bavlně, v jemné bílé, tak doporučuji tyto dva kousky. Halenka s vazačkou, s takovým zajímavým rukávkem, který zase upoutá pozornost k partii ramen, a nebo teda kardigen nebo crop top. Záleží na vás, jak to vnímáte. Dá se vlastně nosit i přes šaty nebo přes různé topíky, tílka. Však víte, ráno třeba ještě může být docela chladno. A pojďme na vzory. Vzory jsou tady hned dva za mnou. A toto je jeden z nich. Rafinovaný vzor, který je jemný, ale je v těch trendy výrazných odstínech, což je velmi zajímavá kombinace. Najdete tam oranžovou, fialovou, limetovou a také růžovou. Takže barvy, které jsou fantastické, můžete takhle obdivovat na halence a nebo na šatech, které mají takovou zavinovačku. Takže dá se říct, že jsou to šaty pro každý typ postavy. Kdo zvládá dlouhé délky a kdo zvládá prostě tyto vzory, tak je to přenádherný kousek. A já se ještě tady pozastavím u sukně, která je čtyřdílná. Tudíž je vhodná i na široké pozadí, na větší zadečky.
Vpředu teda krásně vypracované sedlo a vzadu vidíme všitou gumu, takže je i pohodlná. Dlouhá délka sukně, vynikne vaše postava, pozvednou se nohy do výšky. Prostě je to všechno tak, jak to má být, milé ženy. Něco extra, něco mimořádného, něco pro ženy, které vědí, co se nosí. Satény, grafika, zajímavé vzory, které se objevovaly v 70. letech, ale nově, jinak a prostě zajímavě. Tady vidíte, že se to dá zkombinovat jak s fialkovou, tak s pudrovou, ale samozřejmě najdete mnoho odstínů, s kterými zkombinujete tyto překrásné široké kalhoty s vysokým pasem a s nádherně propracovanými kapsami. Kdo někdy šil a šil satén, tak ví, že na saténu to teda obdivujeme třikrát tolik. Opět tričko, bavlna s elastanem, s nádherným zátěrem takhle na tom nápisu, takže jsou tam lehké vlastně třpitky do takových smaragdových odstínů a ten materiál, ten je dokonalý. A tady zrovna, prosím, berte klidně o číslo menší. A já už se tady obrátím na sebe, protože já nemám overall, ale já mám halenku a kalhoty. Kalhoty jsou ve stylu kalhotové sukně, takže hodně široké, pružné v pase, kapsičky, nádherný materiál, který je pudrový a je takto jako vyšívaný jemnou bílou. A tady vidíme, že můžeme halenku dávat i jako bardot, to znamená trošičku si ten výstřih odhalit, a nebo nemusíme, je to čistě o vás. A já se tady ještě otáčím na košíky, protože vidíte, že teď v tuto chvíli mám v ruce nejextravagantnější košíky, které tady máme. Nejenom, že jsou zde peříčka, ale jsou zde i ty řetízky v kovu, takže jakýkoliv sluneční paprsek, který se dotkne toho košíku, tak se odrazí a bude to opravdová nádhera. Takže můžete vybírat z různých tvarů samozřejmě, ale buď takto tón do tónu, a nebo s tou zelenou, protože ta zelená, ta je tak nádherně kombinovatelná třeba právě s fialkovou. No a my už jsme u konce, milé ženy. Já děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mola. Děkuji za každou vaši objednávku. Děkuji za to, že jste s námi, že vás bavíme. Líbil se vám tento pořad? No tak dejte like a my budeme přešťastné za to, že oceňujete naši práci tímto způsobem. Jestliže nás stále nemáte dost, tak sledujte určitě. Tady bude takové kolečko, když na něj kliknete, tak to je odběr kanálu. To znamená, že jakákoliv novinka, která se tady na YouTube Módy bez mola objeví, tak o ní budete informovat. Samozřejmě sledujte sociální sítě Facebook, Instagram, protože tam dáváme i krátká videa, která jsou napojená na e-shop a mohou vám uniknout potom třeba novinky, kterých byste litovali. Vy jste aktuálně byly vabené šaty růžové, které se prostě hned vyprodaly, takže určitě i takto s námi můžete komunikovat a být ve spojení. No a já vám přeji přenádherný nadcházející víkend. Ty z vás, kteří zítra dorazí na Ostrožnou 38 do Opavy, tak vřele, vřele
zvu a vítám, protože tam budu pro vás já osobně a těším se na vaše reakce na tyto nádhery, ať už košíky, anebo teda High Summer Esqualo 2023. Mějte se velmi hezky, já se s vámi loučím a příští čtvrtek v 18:00 YouTube Moda bez mola s Lékem Prihlou.